Takže přátelé, jak je to tam? Jak je to tam? Takže vám představuji nápoj, který všichni znáte. Tohle to je nápoj Sex on Beach. Vidíte to? A protože jsem se dlouho pátral po tom, kde mi tady barman namíchal nápoj Sex on Gigolo. Wow! Stop! Polívka! Takže my se tady bavíme, doufám, že se bavíte taky na konce. Wow. Těšte se na další videa. Asi je ožrala. Já mám šaty. Gucci. Děbla roka. Ano, natáčím tě. Hezky. Pící jedou. Marcela. Čekaj, já si moc dojde vystoupení. Žárvej. Pak. Čau. Ne, ne, já čak jsem. Krásný hlas. Wow. To je hudba. To je žena. Máš vystoupení, lásko? Ráno. Je Marcela! Ale je to tady, wow. Šarm. Cigánsko-francouzský. Šarm se nezapře. Takže trochu si tam, prosím, dej do toho boky. Nemáš boky, ale máš růži. Vlase. Ne, byl to... I love you! I love you! Tak to je paráda. Oni tě. To nebylo vidět. Bylo. Tak ještě jednou, pojď. Počkej. Praž tam nohu. Počkej. Natáčí. Natáčí tě. Pojď. A teď jdu já na vystoupení. Thank you.
počkat. Tohle video bylo o tom, že vám představím nápoj Sex on Gigolo. Jistě, můj barman mi to připravil. A s mojí Marcelkou si ten nápoj poprvé v životě ochutnal. Takže na zdraví všem. Ať jste v jakékoliv krajině. My vás zdravíme z Margate. Z High Street. Čau. No tak to je úžasný. Já bych ti ochutnal, lásko, ale opravdu je to jenom proti domů. A já nechce bych se s tebe stále nějaká... Tak dáš jenom něco tady pod tím píčem. No ale, má to tedy něco dobrýho? Říkám, že ne. No a tohle je lepší. Takže... Sex on Gigolo. Marcelka, to moje malá manečko. Čau. Čau. Zvajíčko.